přednáška na biblické téma, týká se archeologie, archeologických nálezů a Bible. Je to jedna z přednášek, které pořádá Křesťanská církev v Praze. Snažíme se zhruba jednou za měsíc dělat ty přednášky, když letos jsme si udělali pauzu. A v prosinci taky nebude přednáška, protože lidi myslejí na různé věci a báli jsme se, že by se na to nikdo nenašel čas. Takže dnešní mluvčí je Bill Bynum, křesťan ze Spojených států. Jinak křesťanská církev se schází v Haštalské ulici 21 v Praze 1. Každou neděli od 10 hodin studujeme písmo, od 11 hodin máme bohoslužbu. Všichni jste vítáni, můžete přijít, svobodně odejít. Jsme normální lidi, kteří se snažíme uctívat Boha podle toho, jak to čteme v Novém zákoně. Nemáme žádné ústředí, žádný, nikdo nás neřídí. Sami se snažíme studovat písmo a hledat pravdu Božím slovem. Věříme, že ji lze najít, protože Bůh zjevil svoji vůli lidskými slovy, které jsou lidem poznatelné a pochopitelné. Že vlastně to, co si přeje, abychom činili, tak aspoň těch základních věcí člověk je schopen poznat. Takže po tomhle úvodu bych předal slovo Billu Bynumovi k přednášce, s tím, že po skončení přednášky bude prostor pro dotazy, jestli budete nějaké mít, a tady se týkají přednášky, kdyby nebyly dotazy k přednášce, tak dotazy ohledně víry, Boha a obecně. So, good evening and thank you for coming. Dobrý večer, děkuji, že jste přišli. As Robert has already indicated, my name is Bill Bynum. Jak už Robert řekl, jmenuji se Bill Bynum. I presently live in the state of Florida. V současné době žiji v státě Florida. I am a Christian. Jsem křesťan. But I am also an historian. Ale také jsem historik. I teach history for a university in Texas. Učím historii na univerzitě Texasu. Archaeology is not only something I'm interested in, it's something that I have some background with. Archeologie není jenom něco, o co mám zájem, ale archeologie je něco, čím se profesionálně zabývám. Nebo mám k tomu nějaký vztah. What does an archaeologist do? What do they do? Takže co dělají archeologové? Everyone who has watched Indiana Jones knows all about archaeology. Takže každý, kdo sledoval Indiana Jones, tak ví něco o archeologii. They travel around and have wonderful adventures. Cestují po světě a mají báječná dobrodružství. Follow treasure maps. Následují nějaké mapy pokladů. And constantly make exciting discoveries. A neustále nalézají nějaké úžasné věci. The facts are not nearly so exciting as that. Skutečnost ale není až tak vzrušující jako film. What do archaeologists do? Co dělají archeologové? Archaeologists look at the physical remains or physical artifacts of earlier times. Takže archeologové se dívají na fyzické pozůstatky, artefakty, věcí z minulosti. And as these artifacts are combined with other types of historical data, a když tyto artefakty, poznatky o nich se kombinují s dalšími poznatky z historie, they can be extremely enlightening about previous times and previous events. Tak to může osvětlit značným způsobem minulost. The 19th century was an amazing time for archaeologists. 19. století byla úžasná doba pro archeologii. In the 19th century, then called antiquarians and amateur archaeologists were busy reading their Bibles. Antiquarians. Or gentlemen archaeologists. Aha. Takže v té době archeologové, víceméně jako gentlemani, ne nějaký profesionálové, they were busy reading their Bibles. Tak byli zaneprázdnění čtením Bible. And traveling across the Levant looking for these places. A cestováním přes Levant a hledali místa, která jsou zmíněna v Bibli. And very often they were finding them. A velice často je také nalézali. In fact, the basis of archaeology for this area was built on that foundation. A v podstatě základ archeologie pro tu oblast Levantu byla postavena na tomto jejich výzkumu. And this work can be very helpful in many ways.
tato práce může být velice užitečná mnoha způsoby. Archaeology can confirm things that we have been told from other places. Archeologie může potvrdit věci, o kterých jsme se dozvěděli z jiných zdrojů. It can help us better understand certain events. Může nám pomoci lépe pochopit jisté věci, určité události. And it can also correct some erroneous assumptions that we make. A rovněž může opravit nějaké nesprávné domněnky, které byly učiněny v minulosti. But there are some limitations. Ale má také své limity. Edwin Yamuchi from Miami University talked about this. Edmund Yamuchi z Miamské univerzity o tom mluvil. Next slide, please. The limitations come from the fact that most things from the past have been lost. Ta omezení vychází ze skutečnosti, že většina těch pozůstatků minulosti jsou nenávratně ztracena. Much of what was created in earlier times didn't survive. Většina toho, co bylo vytvořeno v minulosti, nepřežilo tu dobu. Many sites have still not been excavated. Na mnoha místech doposud nebyly provedeny archeologické vykopávky. Many discoveries have not been published or catalogued. Mnoho z těch nálezů nebylo publikováno ani katalogováno. And even some that have not filtered down to a popular level. A i ty, které byly publikovány nebo katalogovány, tak ty informace o nich nepronikly až na tu populární úroveň. So in some ways the archaeologist finds himself perpetually obsolete. The archaeologist find himself to be perpetually obsolete. Yeah. Takže archeologové zjišťují, nebo vlastně se odstaví takové situace, kdy jsou soustavně jak bych to řekl, find themselves perpetually obsolete. Že v podstatě to, co oni nalezli, tak je neustále překonáváno dalšími nálezy, takže překonou dalšími nálezy. New information is being found, and so what they thought about the past is constantly corrected or constantly nové informace se objevují a neustále se opravují ty domněnky týkající se minulosti. There is an interesting dynamic that exists between archaeologists and historians. Je zajímavá dynamika, která existuje mezi archeologií a mezi historií. And I must admit that as a historian I have some bias in this. A musím připustit, že jako historik mám k tomu nějaký předsudek. Sometimes archaeologists look at the fact that they are the ones that have the physical evidence. Někdy se archeologové dívají na tu skutečnost, že oni jsou těmi, kdo mají ten fyzický důkaz. And say we are the true scientists, we are the ones that bring facts. A oni říkají, my jsme těmi skutečnými vědci, my přinášíme fakta. But I would compare that to forensic science and crime. A chtěl bych to přirovnat k forenzní vědě, například pokud jde o případy zločinu. I know in the Czech Republic some of these silly American television programs about crime scene investigation are very popular. Vím, že i v České republice jsou populární nějaké ty televize o televizní kriminální seriály z Ameriky, které jsou teda víceméně hloupé a jsou populární. The archaeologist is a little bit like the forensic scientist in a crime lab. Takže ten archeolog je něco jako ten forenzní vědec, který zkoumá nějaké stopy z místa zločinu. The criminologist is able to look for DNA evidence and he's able to look for fingerprints. Kriminalista má k dispozici třeba důkazy o DNA nebo otisky prstů nebo krevní vzorky. And it can be very useful. A to může být velice nápomocné. But sometimes there is no physical evidence for the crime. Ale někdy nejsou k dispozici ty fyzické stopy zločinu. But just because there's no physical evidence doesn't mean a crime wasn't committed. Ale jenom kvůli tomu, že ty stopy se nepodařilo najít, tak to neznamená, že ten zločin nebyl spáchán. You may have 5 eyewitnesses that saw the crime being. Můžete mít 5 očitých svědků, kteří viděli, že k tomu zločinu došlo. So you still have good evidence that something happened. Takže pořád máte důkaz, že se něco stalo.
Sometimes archaeologists fall into the trap of saying, if there's no physical evidence, then nothing happened. Někdy ti archeologové padají do pasti svých domněnek, že pokud neexistuje fyzický důkaz, tak se ta událost, tak se ta událost nestala. That can be a mistake for several reasons. To může být chybou z několika důvodů. There may be evidence that they have simply misinterpreted in the past. Můžou existovat důkazy, které jednoduše byly v minulosti špatně interpretovány. They may have simply not found the remains that exist. A nebo doposud nebyly nalezeny pozůstatky, nějaké té artefakty doposud nebyly nalezeny, o těch, které by o tom svědčily, ale oni existují třeba a nebyly nalezeny. Or there may have been no remains left behind. A nebo jednoduše nedochovalo se nic z té minulosti, té konkrétní minulosti. So sometimes archaeologists say something never happened. Takže někdy archeologové na to říkají, že nic takového se nestalo. Only to have that embarrassing moment occur later when they found out, oh yes, it did. A později jsou vlastně konfrontováni s tím, že se něco nalezlo a že vlastně ten jejich závěr byl špatný. Now, after that ridiculously long introduction, takže let's get into the heart of what takže po tomto zdlouhavém úvodu se podíváme na jádro té přednášky. We're going to talk about several archaeological finds. Budeme mluvit o několika archeologických nálezech. We're going to look at some things where archaeologists had to go back and correct themselves. Podíváme se na některé věci, kdy archeologové museli udělat nějaké korekce svých představ. And we're going to look at some other examples that show a fascinating relationship with the Bible. A podíváme se také na vztah mezi těmi archeologickými nálezy a mezi Biblií. And I have just a few very recent discoveries that I have built into. A mám tam taky několik velice nedávných nálezů archeologických zapracovaných v této přednášce. I want to begin by thinking about some people known as the Hittites. Začal bych lidmi, kteří jsou známi pod názvem Chetité. Next slide, please. They're mentioned a number of times in the Bible. Jsou zmíněny mnohokrát v Bibli. If my computer counted correctly, they're mentioned 47 times. Pak, když můj počítač to správně spočítal, tak jsou tam zmíněny 47krát. And for an extended period of time, archaeologists said they never really existed. Po dlouhou dobu archeologové tvrdili, že Chetité nikdy neexistovali. It was fiction, it was part of a story. Že to byla fikce, že to byla součást fiktivního příběhu Bible. But this changed in 1895. Ale to se změnilo v roce 1899. I'm sorry, 1875. I misread my note. V roce 1879. With a British researcher named A.H. Sayce. Změnilo se to s A.H. Sayce. Takže H. Sayce. Sayce. Takže pan jménem Sayce Sayce found inscriptions carved into a rock in Turkey. Tak on nalezl nápisy, které byly vyryty do kamene v Iráku a v Turecku. And over the next 30 years, a number of remains were found. A v následujících 30 letech bylo nalezeno mnoho artefaktů. 10,000 clay tablets with this strange language. 10 000 hlíných tabulek s zvláštním jazykem, podivným jazykem. And at this point, a former professor from the Charles University. A v tomto okamžiku bývalý profesor na Karlově univerzitě Bedřich Hrozný. And that is Hrozný, it is not Švejk. Takže to je Bedřich Hrozný, to není Švejk. Was able to work on the grammar of Hittite language. Byl schopen pracovat na gramatice chetického jazyka. And find the ties between Hittite language and Indo-European language. A nalezl body, ve kterých ten chetický jazyk byl podobný s endoevropskými jazyky. I'll give you just a tiny taste of this. Dávám tomu jenom drobný příklad. He was able to look at the Hittite word vatar. For instance, například chetické slovo vatar. And he recognized the connection between that word and the German word
Wasser. A nalezl nějaký spojení mezi tímto slovem water a německým slovem Wasser. An English word water. Anglickým slovem water. And just an example, using connections like this, he was able to figure out the Indo-European connection. Aha, takže tímhle způsobem vlastně viděl, jaká je spojitost mezi chettickým jazykem a indoevropským jazyky. Just slowly go through the next couple of slides. The Hittite civilization is discovered. Takže hittická civilizace je objevena. Coming down into the part of what we know as Palestine, where the contact was made with people like Abraham. Aha, takže vidíme, že zasahoval až do oblasti Palestiny, kde vlastně tito lidé přišli do styku s lidmi jako Abraham. Okay, next slide. And we see a number of physical remains. We can go ahead and look at the next one. Vidíme nálezy, artefakty depicting an advanced civilization. Které ukazují rozvinutou civilizaci. The next one. And as I said, at 10,000 written inscriptions. A jak jsem zmiňoval, 10 000 nápisů. All of this information provides not only some verification for the biblical account, but it helps to understand it. Tyto nálezy nejenom, že potvrzují Bibli, kde se zmiňuje vlastně o Chetitech, ale pomáhá nám také porozumět ji. Particularly as it related to, for example, covenants in the Old Testament. Třeba pokud jde o smlouvy, které jsou zaznamenány ve Starém zákoně. Okay, next slide. I want to move now to a site in Israel. Tak chtěl bych se teďka podívat na jedno místo v Izraeli, known as Tel Dan. které je známo pod názvem Tel Dan. Tel Dan is one of the most important archaeological sites in Israel. Tel Dan je jeden z nejdůležitějších archeologických míst archeologických vykopávek v Izraeli. We will only look at one aspect of My se this. podíváme pouze na jeden aspekt. Next slide, please. King David is mentioned 1048 times in the Bible. Král David je zmíněn 1048krát, if my computer counted correctly. pakliže můj počítač to správně spočítal. He's the main subject in 62 chapters of the Bible. On je hlavní postavou 62 kapitol in the Old Testament, in the Bible. V Bibli. The author of more than 70 psalms. Je to autor více 70 žalmů. And yet revisionist and minimalist would claim that David never really lived. A přesto revizionisté a minimalisté tvrdí, že David nikdy nežil, neexistoval. They said the only evidence of your so-called David is found in the Bible. Že jediný důkaz o takzvaném Davidovi se najít v Bibli. But remember I said archaeologists get themselves into trouble sometimes when they confuse a lack of physical evidence with proof that something didn't happen. Ale pamatujete se, co jsem řekl, že archeologové se někdy padají do pasti své domněnky, že pakliže nemůžou najít nějaký artefakt, který svědčí o nějaké historické události nebo postavě, tak činí z toho závěry, že k ní nedošlo nebo ta postava neexistovala. And it does raise an interesting question about why more evidence has not been found. A to samozřejmě dává, nebo to vlastně dá vystat otázce, proč nebylo nalezeno více těch artefaktů. There are some reasons for this. Jsou proto některé důvody. Let me suggest a couple of things that I think will help. Já bych navrhl několik. There's still many places that haven't been fully excavated. Je pořád mnoho míst, kde se nekonaly ty archeologické vykopávky v plném rozsahu. Remember, that's a little bit of a complicated and busy part of the world. A jestli určitě víte, že je to komplikovaná a část světa, Izrael je velice komplikovaná část světa. There's still a lot of stuff on top of stuff to dig under. A také mnoho z těch míst je zastavěných, takže tam není ani možné ty vykopávky dělat. And then the 10 Commandments probably play a role in this as well. A 10 přikázání v tom také mělo nějakou roli pravděpodobně. The 10 Commandments that specified that no images be made. Mm-hmm.
10 přikázání obsahuje jedno z přikázání, že si nemají Izraelci dělat žádné spodobnění. Almost surely had an impact on inscriptions and likenesses being made of kings. Takže to pravděpodobně mělo i dopad na vlastně spodobnění králů na těch prostě artefaktech. Now back to Tel Dan. Takže zpátky Tel Dan. Dan at the very northern part of what we think of as Israel. Tel Dan je nahoře na severu Izraele. And we see an aerial photograph of the excavation area. Takže vidíme vlastně pohled z letadla, tam, kde vlastně probíhají vykopávky. And the next slide will show what this would have looked like a little bit later in the time of Jeroboam. Takže jak to asi vypadalo v tomto městě v době krále Jeroboama. If this lecture was twice as long, we would talk about Jeroboam's altar that has been found there. A kdyby tahle přednáška byla dvakrát tak dlouhá, tak bychom mohli mluvit o Jeroboamově oltáři, který tam byl nalezen. But we can't. Next slide, please. Ale nemůžeme. 1993, a 3,000-year-old stele was found made of black basalt. V roce 1993 byla nalezena, did you say 3000? Takže 3000 let stará stela, která byla vyrobena z bazaltu. On this stele there is a mention of the house of David, the line of David. A na této stéle je zmíněn dům Davidův. It was from 150 years after David had died. Bylo to asi zhruba 150 let po smrti Davida. It talks about the Syrian king Ben-Hadad having defeated King Asariah. Aha, mluví se tam o syrském králi Ben-Hadadovi, který porazil krála Azariáše. Mentioning the family of David. A zmiňuje David is a real character. A zmiňuje se tam na té stále rovněž dům Davidů. Next slide, please. And interestingly, since then, je zajímavé, že od té doby a French researcher going back and looking at the Moabite stone, francouzský badatel se podíval na nějaké nálezy, které byly učiněny předtím, podíval se na moabitský kámen, was able to decipher a previously undeciphered line, a byl schopen rozluštit dříve nerozluštěný řádek na této stéle, that also mentions the house of David. Na moabitském kameni, která rovněž zmiňuje dům Davidův. And in all likelihood, other references to David will be found. A pravděpodobně další zmínky zmiňující Davida budou nalezeny. And archaeologists who deny the existence of David will have more embarrassing. A ti archeologové, kteří doposud popírají existenci Davida, tak budou konfrontováni dalšími důkazy. Another interesting example. To je další zajímavý příklad. 1854, the cylinder was discovered. 1854 byl nalezen tento váleček. The Nabonidus cylinder. Byl to Nabonidův váleček. Why is that important? Proč je to důležité? Next slide, please. Because of a reference in the book of Daniel. Kvůli zmínce v knize Danielově. Now let me set the context for this briefly. Dovolte, abych krátce dal kontext pro tento příběh. The book of Daniel mentions the last king of Babylon being a man named Belshazzar. Kniha Daniela zmiňuje jako posledního krále Babylonu Belšacara. Everyone knew from Babylonian Chronicles that Nabonidus was the last king of the Babylonians. Všichni věděli z babylonské kroniky, že posledním králem Babylonu byl Nabonidus. The skeptics said, see, Daniel's mistaken. A skeptikové říkali, vidíte, Daniel se mýlí. Daniel was written so long after the events that he just made a mistake. Že ta kniha Daniela byla napsána tak dlouho o těch událostech, že prostě tam udělali chybu. It turns out though that Nabonidus was in a way the last king of Babylon. A pak se ukázalo, že Nabonidus byl v určitém smyslu posledním králem Babylonu. But on the Nabonidus cylinder we find out about his son. Ale na Nabonidově válečku nalezáme záznam o jeho synovi. He had a son named Belshazzar. Že měl syna jménem Belšacar. He was a co-regent. Který byl spoluvládcem spolu s Nabonidem. And it also shows how amazingly accurate Daniel was. A ukazuje to, jak podivuhodně přesný byl Daniel.
Because Belshazzar offered Daniel the number 3 position in the kingdom. Protože Belšacar nabídl Danielovi třetí nejvyšší postavení v babylonském království. Why number 3? Proč třetí? Nabonidus was number 1. Nabonidus byl první v království. His son Belshazzar was number 2. Jeho syn Belšacar byl druhý. So the highest position he could offer Daniel was number 3. Takže ta nejvyšší pozice, kterou mohl Belšacar nabídnout Danielovi, byla ta třetí. Daniel wasn't only right, he was the only accurate source that existed for a long time for this information. Nejenom, že měl pravdu, ale byl jediný správný zdroj, který po dlouhou dobu existoval. Another example. Další příklad. Next slide, please. We have here the ossuary of Jehohanan. Takže tady máme urnu Jehohanana. How does this help us out? Jak nám tohle pomáhá? We're moving forward now to the first century Palestine. Takže tím se přemístujeme do prvního století, do Palestíny. And a first century Jerusalem tomb and ossuary discovered. A takže byla objevena hrobka z prvního století a urna By a man named Basileus Zapharas. Basileas. Basileus. Takže nějakého Vasilea Zafera. What did he find in this ossuary? This was the discoverer. Yeah. Takže ten Vasil, tenhle člověk to byl vlastně objevitel. Co nalezl v té urně? He found the remains of this guy. Nalezl tam pozůstatky tohoto člověka. Handsome fella. Hezký člověk. Why is that important? Proč je to důležité? As it turns out, this man had been crucified. Jak se ukázalo, tento člověk byl ukřižován. And the evidence from his crucifixion is something that's extremely useful. A důkazy z jeho ukřižování je něco, co je extrémně užitečné pro pochopení. We can go to the next slide. Why is it helpful? Proč je to užitečné? Skeptics had looked at the account of the crucifixion of Jesus and said it would never have happened that way. Skeptikové se dívali na ten záznam Bibli o ukřižování Ježíše a tvrdili, že tímhle způsobem by k ukřižování nemohlo nikdy dojít. Remember the Bible says that Jesus was nailed to the cross? Pamatujete si, že Bible říká, že Ježíš byl přibit na kříž? Skeptics said no, he wouldn't have been nailed, he would have been tied. A skeptikové říkali, že ne, on by nebyl přibit na kříž, on by tam byl přivázán. The next slide, please. What had happened to this man? Co se stalo tomuto člověku? His feet had been nailed to the cross. Jeho nohy byly přibity ke kříži. The next slide shows an interesting reconstruction of what that would have looked like. A další, tenhle slide ukazuje rekonstrukci, jak to asi vypadalo. It not only shows that it's very conceivable Jesus would have been nailed to the cross. Takže z toho vyplývá, že vlastně ten záznam, že Ježíš byl přibit na kříž, odpovídá tomu, co vlastně se dělo v té době. It gives us a sense of what kind of nail would have been used. A rovněž nám to ukazuje, jaký druh hřebu se používal. And it even shows enough about how it would have been done to help understand why the flesh would not have pulled over the end of the nail. A rovněž to ukazuje, jak vlastně byl ten člověk přibít na kříž, že vlastně to tělo vlastně to vydrželo, že ten člověk z toho kříže neupadl. But there's more interesting information as well. A jsou ještě další zajímavé informace. Skeptics said that even if Jesus had died in this terrible way, skeptikové říkají, že i kdyby Ježíš zemřel tímto hrozným způsobem, his body would have been left to rot. It would not have received an honorable burial. tak jeho tělo by tam zůstalo a nebylo by pochováno, pohřbeno. This ossuary with the bones inside A tato urna s těmi kostmi vevnitř were found in a tomb outside of Jerusalem. byla nalezena v hrobce, která byla mimo Jeruzalém. A tomb that had 2 separate chambers Hrobka, která měla 2 samostatné komory and burial niches for 12 different ossuaries or 12 different people. Měli tam místo pro 12 různých uren v té hrobce. Every reason to believe that the gospel account is accurate. Takže každý důvod věřit, protože záznam Bible, písmo o ukřižování Ježíše přesný.
I want to move on now to another 20th century discovery, Takže podíváme se dál na nález 20. století, perhaps one of the most famous, ten asi nejslavnější, and share just a few thoughts about the past as well as some very recent updates. A chtěl bych rovně se zmínit o recent updates, like New discoveries. a chtěl bych se ještě zmínit o nějakých nových objevech v tomto ohledu. The stories known about the shepherds finding the caves. Takže ten příběh znám o pastýři, který nalezl jeskyně. Ultimately, 11 caves were discovered. Nakonec bylo nalezeno 11 jeskyň 1,100 documents. A nějakých 1100 dokumentů v nich. 100,000 fragments. 100 000 fragmentů. Why so many fragments? Proč tolik fragmentů? That has to do with how the researchers were paying the Bedouins who brought the pieces to them. Takže to reflektuje na to, že archeologové platili Beduinům peníze za to, že jim dodali tyhle slitky, a čím více těch kousků dodali, tak tím více dostali peněz. Here's how it worked. Takhle to fungovalo. And I'll use Czech crowns to illustrate. Použiju českou korunu za příklad. I'm a Bedouin. Já jsem Beduin. I bring to you this piece of a Dead Sea Scroll. Přinesu vám tenhle kus slitku od Mrtvého moře. You say, one piece, one crown. Řeknete, jeden kus, 1 koruna. So I'm a very clever Bedouin. Takže já jsem velice chytrý Beduin. I find another piece. Najdu další kus. I bring it to you now. Teďka vám ho přinesu. You say, 2 pieces, 2 crowns. Řeknete, 2 kousky, 2 koruny. Guess what happens the next time? Co se stane příště? So, 100,000 fragments. That doesn't explain why all of them were so small. 100 000 fragmentů. To samozřejmě nevysvětluje, že všechny z nich vlastně se stají fragmenty kvůli tomu, co teďka ukazoval Bill, ale taky jedna z těch příčin. 1/4 of the manuscripts found there were from biblical books. 1/4 těch dokumentů, co tam byly nalezeny, tak pochází z biblických knih. Let's do the next slide. You get a sense here of where these caves were found at the northern edge of the Dead Sea. Vidíte na severním břehu Mrtvého moře. Next byly slide. ty jeskyně. This is a picture of some of the caves, for example, the very famous cave 4. Takže tohle jsou obrázky, fotky některých z těch jeskyň, velice známá jeskyně číslo 4. And if you look at how inaccessible these caves are, it helps to explain why it took a long time probably to find them. A jestli vidíte, jak jsou tyto jeskyně jako těžko dosažitelné, tak to vysvětluje, proč to trvalo tak dlouhou dobu, než byly nalezeny. Next slide, please. Get example of looking down into cave 4, the most famous again of these caves. Příklad, to je fotka vstupu do jeskyně číslo 4. Why were these finds so important? Proč tyto nálezy jsou důležité? The copies of biblical text were older by 1,000 years than what had been previously found. Protože vlastně s těmito svitky lidé dostali o 1000 let starší manuskripty, opisy biblických knih, než jaké měli do té doby. 1,000 years of copying had been taking place. Many mistakes had been made. Takže od té doby, kdy tyhle svitky byly pohřbeny do země, tak uplynulo nějakých 1000 let přepisování biblických knih, takže kolik asi chyb se vloudilo do biblických knih v důsledku opisování. The Isaiah scroll is a good example. Dobrým příkladem to je look at as an example of this. Izajášův svitek. Isaiah almost completely intact. Izajášův svitek, který tam byl nalezen v Qumránské jeskyni, téměř kompletní. Next slide, please. How many changes would have taken place? Takže kolik změn za těch 1000 let se vloudilo do textu? Isaiah chapter 53 is used as an example. Je používán Izajáš 53 jako příklad. 166 Hebrew words there. Je tam 166 hebrejských slov. Only 17 letters differed over 1,000 years. A pouze 17 písmenek se lišilo. Během těch 1000 let došlo ke změně pouze v 17 písmenek.
písmenka. Now, in all honesty, you should just be amazed by that. Takže člověk by tím měl být jako udiven. 1,000 years of copying, and that's how exact, how precise it was. 1000 let kopírování a to ukazuje, jak málo chyb, nebo jako málo změn tam je. But if you want to be a little more skeptical, that's fine. Ale jestli chcete být ještě více skepticky, to je to v pořádku. You can say, why are 17 letters Můžete different? si říct, proč je tam 17 písmen se liší. Well, 10 letters were different because sometimes how words are spelled changes over time. Aha, takže 10 písmenek se liší z toho důvodu, že to, jakým způsobem se píše slovo, se v průběhu doby mění. 4 letters were different because of stylistic changes. 4 písmenka se lišily kvůli stylistickým změnám. The other 3 letters because of the added word light in verse 11. A další 3 písmenka se lišily kvůli tomu, že tam někdo přidal slovo světlo, verši 11. Next slide, please. How different are the texts? This is a good example of it. Jak odlišné jsou ty texty, tady je dobrý příklad. The Masoretic text, Isaiah chapter 6, verse 3, Holy, holy, holy is the Lord of hosts. Takže masoretický text, to byly ty 1000 let mladší, říká svatý, svatý, svatý je Pán zástupů. And one of the largest changes between the Masoretic text and the Dead Sea Scroll text. A jedna z těch zásadnějších změn mezi masoretickým textem a svitkem Otevřeného moře, we see the Dead Sea Scroll text says, Holy, holy is the Lord of hosts. vidíme, že ten svitek Otevřeného moře říká pouze dvakrát svatý. Svatý, svatý je Pán zástupů. So the difference in 3 times holy versus 2 times holy. Takže rozdíl spočívá v tom, že tam vynecháno jedno slovo svatý. I want to move now to one last major example. I'm sorry. Adding in some new material here. Takže tady je nějaký nový materiál. What has been happening more recently? Co se dělo v poslední době? 2 things. 2 věci. If you look at Dead Sea Scroll research, you will see that yes, the Dead Sea Scrolls have been published. A když si na internetu hledáte Světko Mrtvého moře a informace k ním, tak tam zjistíte, že ty Světko Mrtvého moře byly publikovány. And generally speaking, that's accurate. A v obecné rovině řečeno je to pravdivá informace. But the process of discovery and the process of collection left the door open to find more. Ale ten proces objevování, process of discovery and process of how they were collected. How they were collected. How they were brought and sold to collectors, and those collections were brought together. Means that there's the possibility of finding more out there. Aha. Ale vlastně s ohledem na to, jakým způsobem byly ty nálezy učiněny a shromažďovány ty fragmenty, tak je možné, že se ještě podaří prostě z toho něco složit něco dalšího ještě. And so very recently, in fact, you may have read about this in the newspaper in the last month or so, 25 more fragments have been published. Takže velice v nedávné době, myslím, že minulý měsíc, bylo publikováno dalších 25 fragmentů. These include references from 18 different books in the Old Testament. A ty zmiňují části textů z 18 různých knih Starého zákona. I think probably the most important thing is there's one fragment from the book of Nehemiah. A jeden z nich je z knihy Nehemiáš. Because before that, Nehemiah wasn't represented in any of the scrolls. Aha, do té doby na žádném z těch svitků, které byly nalezeny, nebyla nalezena kniha Nehemiáše. Very rigorous academic evaluation has taken place. Aha, takže velice rigorózní akademické ohodnocení těchto svitků se děje. And according to Emmanuel Tove, who's one of the most important Dead Sea Scroll scholars in the world. What is his name? Emmanuel Tove. A podle Emmanuela Tova, který patří mezi největší znalce odborníky na svitky Mrtvého moře, they're probably legitimate, they're probably real. Tak těch 25 fragmentů, které bylo nalezeno, jsou pravděpodobně legitimní, že jsou skutečné, že jsou originální. Next slide, please.
The other possibility comes from new technology being used to find more fragments in what they already have. I'll explain it. Yeah. I'll explain it as we go. What can you say again? Sorry. Another reason that we may find more fragments Yes. is because new technology allows them to find fragments in things in the pile of what they already had. Aha, takže je možné, že budou nalezeny další fragmenty, protože nové technologie umožňují jako jejich nalezení v těch hromadách prostě toho materiálu, který mají. 9 fragments have been found in phylacteries. Třeba 9 fragmentů bylo nalezeno v filakteriích. Phylacteries, the little leather prayer box that the Jews would sometimes wear on their arm or on their head. Filakterie to byly takové kožené krabičky, do kterých si Židé dávali, které nosili na čele nebo nosili na řemíncích přivázených na rukách. And they would have maybe a verse or two inside the phylactery. A v té filakterii měli 1 nebo 2 verše třeba z písma. They had already found these phylacteries. Oni už tyhle filakterie nalezli. But recently, using CT scan technology, Ale tím, že používají CT scan technologii, they found these fragments inside the phylacteries. tak se jim podařilo najít ty fragmenty uvnitř těch filakterií. So it's still exciting because we don't know what else will be found. Takže je to pořád zrušující, ještě nevíme, co dalšího bude nalezeno. But none of the things found more recently has changed our confidence that the Dead Sea Scrolls confirm the biblical text. A nic z toho, co bylo objeveno v poslední době, žádným způsobem nespochybňuje svitky od Mrtvého moře. Now the last major one. A ještě poslední věc. Go on. We have to have a picture from inside the phylacteries. Takže tady je obrázek, to, co bylo nalezeno uvnitř filakterie. Some of these scraps, some of these pieces that have been found. Takže některé vlastně ty verše, nebo materiál, kterým ty verši byly napsané, tak byly nalezeny. Now let's move on to say something about Jericho. Tak, teďka se podíváme na Jericho. The city of Jericho would be the first area conquered as the Israelites moved into the land of Canaan. Takže Jericho vlastně se nacházelo na území, které bylo jako první dobyto Izraelci, když vstupovali do Kanánu. The book of Joshua in the Old Testament has a lot to say about Jericho and the fall of Jericho. Takže v knize Jozue je to hodně napsáno o Jerichu a o pádu Jericha. I've got a dozen slides here probably that show biblical verses about this. Mám asi 12 veršů tady, které se týkají Jericha. We will move through them very quickly without reading them. Přes ně podíváme velice rychle, aniž bychom si je přečetli. This is being videoed. Takže tohle je natočeno na video. Hopefully you'll have, if you want the video, you'll have at least the opportunity to see these things that we referenced. Pokud máte zájem, ta přednáška bude na našich webovských stránkách církevních www.křesťanskácírkev.cz a tam vlastně jsou ty verše uvedeny, takže můžete si je vyhledat v písmu. The slide presentation will be made available to anyone who wants it. A ta prezentace, která je v tom prohlížeči, na kterou si děláme teďka, tak pokud byste o ní měli zájem, tak vám ji dodáme. And I just say, do 10 minutes of your life by not working through all of these texts. I'm sorry, and you say? 10 minutes of their life by not reading all of these texts. Jo, a Bill říká, že ušetřil 10 minut vašeho života tím, že nečetl všechny ty verše. You see the site of the excavation. Next slide. Next one. Yes. 3 people primarily responsible for the excavation of Jericho. Takže 3 lidé, kteří měli primární zodpovědnost za vykopávky v Jerichu. Garstang, Kenyon and Wood. A Wood. What did they find? Co nalezli? Well, they found, next slide please. They found, you see from this model, Jericho, a city that was heavily fortified. They would all agree to that. Takže se všichni shodli na tom, že Jericho bylo
velice opevněné město. Notice from the next slide the walls of the city, the impressive walls of the city. Povšimněte si z tohoto obrázku, jak to město bylo opevněno. From the next slide, you see houses built into the walls of Jericho. Domy byly budovány až na zdi Jericha. When you look at the story of a woman named Rahab, you see why that would be significant. Když se podíváte na příběh o ženě Rahab, který je v Starém zákoně, tak uvidíte, proč je tohle zrovna důležité. And from looking at the remains, all of these archaeologists would agree on some other facts as well. A když se dívají na ty pozůstatky, tak všichni ti archeologové dospěli k nějakým dalším závěrům. The level of remains they were interested in showed that the city had been burned. Takže ta úroveň, o kterou měli zájem, jako tu ztrátu, ve které vlastně byly ty pozůstatky, o které měli zájem, tak ukazují, kterou se zajímali, když vlastně to sleduje podle Bible, tak ukazuje, že vlastně to město bylo spáleno. There is, as the biblical text also indicated, evidence that it was in the spring because of the harvest. A biblický text rovněž ukazuje na to, že to bylo na jaře, kvůli tomu, že v té době už probíhaly žně. There was a siege, but it only lasted a short time. Že vlastně to město bylo obleženo, ale jenom krátce. The city was not plundered. Že město nebylo vyloupeno. And there is no evidence that people escaped from the city. A není tam žádný důkaz o tom, nebo nenalezí žádný důkaz o tom, že by lidé unikli z toho města. The archaeologists didn't agree on everything. Archeologové se neshodli na všem. You see, Garstang said it fits perfectly with the biblical account. Garstang řekl, že se to dokonale shoduje s tím, co je v Bibli. Kathleen Kenyon came along and said, well, a lot of it fits, but it's the wrong time period. Kathleen Kenyon říkal, že hodně z toho jako zapadá do toho biblického popisu události, ale že se to nehodí do toho časového období, kdy vlastně k tomu mělo dojít. She said, in fact, when the Israelites came into the land, there was no city of Jericho. Ona říkala, že když Izraelci přišli do Kanánu, tak už vlastně Jericho neexistovalo. What did she base that on? A na podkladě čeho vlastně učila tento závěr? She based that on not finding a special kind of expensive Cypriot pottery. Učinila na základě toho, že nenalezla v té ztrátě prostě, že tam nenalezla nějakou luxusní výrobky jako z keramiky, jako keramiku z Kypru z té doby. Now understand, when they do these excavations, they don't dig up every inch of the city. Potřeba porozumět tomu, že když vlastně oni dělají archeologický výzkum, tak oni neprokopou každý centimetr čtvereční toho města. It turns out what she did was dig up two areas. Jak se ukázalo, ona dělala vykopávky na dvou místech. Just from looking at the room, I would say these two areas were both about the same dimensions as this room. A když se dělala tuhle místnost, tak obě ty místa, kde ona dělala vykopávky, měly zhruba rozměry této místnosti. And it turned out to be a poor part of the city. A ukázalo se, že to byla chudinská část města. Let me tell you something about my house. Dovolte, abych vám řekl něco o mém domě. Millennia from now, if archaeologists dig up my house, za 1000 let od této doby, když archeologové vykopou můj dům, they're not going to find any expensive Cypriot pottery there either. Tak tam taky nenaleznou žádnou luxusní kyperskou keramiku. But that doesn't mean that someone living in a more expensive part of town might not have it. Ale to neznamená, že někdo, kdo žije v nějaké luxusnější čtvrti města, ji doma nemá. I'll talk more about this in just a minute. Já o tom budu mluvit za chvilku ještě. I want to look at some other images that help us put the biblical account together with what the archaeologists have found. A chtěl bych se podívat ještě na další obrázky. Next. Back. Yeah. Které nám ukazují, jak archeologické nálezy jdou, jak zapadají do toho biblického příběhu. The excavation shows that there was a retaining wall. Takže vykopávky ukazují, že tam byla nějaká zeď. An earthen embankment. Že tam byl prostě
retaining wall, you mean like a first wall of the fortification? Yeah, Or- yeah, there's dirt behind. Že tam byla prostě první opevnění, jako nějaká zeď prostě toho města a vlastně před ním byl nějaký násep. And then another a wall. A pak byla další zeď. The next slide, please. You're able to see some of the remains of this. Takže tady vidíte některé pozůstatky. But a question arises, we can look at the next slide. A otázka, How would the people have walked up into the city even if the walls had collapsed? jakým způsobem lidé vstoupili do města, i kdyby ty zdi Jericha padly. Well, it turns out, we can look at the next slide, Jak se ukazuje, that when the walls collapsed, they built essentially a ramp. aha, že když They ty would have been able zdi to walk up. Když ty zdi Jericha padly, tak vlastně Izraelci z nich udělali násep, rampu jako prostě, kterou vyšli nahoru. So what the archaeologists found illustrate how the biblical account would have worked. Mhm. Takže to, co nalezli archeologové, ukazuje na to, jak ten biblický popis mohl proběhnout. A couple of other things, we've looked at the next slide. We see here the burn layer inside the excavation that's been done that confirms the burning. Takže tady vidíme vlastně ty vrstvy, kde jsou pozůstatky, jako zuhelnatelné pozůstatky, které svědčí o požáru. Next slide, please. How do they know that it was around the harvest time and also it was a short siege? A jak vědí, že to bylo v období žní a že to byla krátké obležení toho města? Because they found burned sacks of grain. Protože nalezli zásobárny obilí, které byly spálené. So they know that not only had the harvest been recent, but also the siege hadn't lasted long enough for the people to eat the stores. Takže vědí nejenom to, že vlastně podle toho teda vědí, že to bylo v době těch žní a také, že vlastně to obléhání netrvalo dlouho, protože vlastně to obilí nebylo spotřebováno. I want to go back and talk about the pottery just for another minute though, if we could look at the next slide. Takže na chvilku bych mluvil o keramice. There has been pottery found there. Byla nalezená keramika. The next slide. The pottery that's found there is very similar to pottery that's been found in the excavations of Hatzor, from the same time period. Takže ta keramika, která byla nalezena v Jerichu, je velice podobná ta, která byla nalezena v Házoru. And in fact, next slide please, is very similar to some of the Cypriot pottery that they were talking about. A ve skutečnosti se velice podobá i kyperské keramice. Let's look at the next slide and let me explain why that's significant. To vysvětlil, proč je to důležité. I moved to Prague in 1990. Já jsem se přistěhoval do Prahy v roce 1990. I haven't stayed all that time, but I lived here for a year in 1990. Žil jsem tady nějakou dobu. It's very hard to find a pair of Nike tennis shoes or a pair of Levi jeans. A v té době bylo velice těžké si koupit boty Nike nebo Levi's jeans. But you could find some jeans that were made to look like Levi's. Ale bojím se najít nějaké prostě džiny, které vypadaly jako Levi. And shoes where maybe they were almost like Nike but spelled one letter different. A boty, které vypadaly jako Nike, ale třeba byly místo nápisu Nike to bylo trošku nějak jinak napsaný. What did that show? Co to ukazuje? Well, you might not have found any Nikes and Levi's. Nenašli jste žádné džíny Levi Strauss nebo boty Nike. But the fact there were fake Nikes and fake Levi's. A skutečnost, že byly jako falešné Nike nebo Levi's. Showed that Nikes and Levi's not only existed, but the people here knew about them. Tak ukazuje to, že nejenom, že ty Nike a Levi's existovaly, ale že lidé o nich věděli. So when they found this imitation Cypriot pottery, takže když nalezli tuto imitaci kyperské keramiky, it shows that they knew about the pottery from the time, and it's from the same time period. Takže to ukazuje na to, že oni věděli o kyperské keramice a že vlastně pocházejí ze stejného časového období. And one other thing quickly on this.
Egyptian scarabs were found in the cemetery. A rovněž egyptský skarabeus byl nalezený na hřbitově. From the Did you say time, cemetery? yeah, from the time period showing that yes, there was an occupied city there at the right time. From the time period that shows that When Joshua would have come, there would have been a city standing there. Aha, takže tyto pozůstatky svědčí o tom, že v době, kdy tam přišel Jozue, tak tam to město existovalo. Briefly, a couple of other things to show current work that's been done. Takže několik současných nálezů. Evidence from the 7th century of Jerusalem being the capital of Israel. Takže ze 7. století před Kristem nalezen hebrejský papyrus, kde je uvedeno jméno Jeruzalém. Why is that significant? Proč je to důležité? It's significant because it's extra biblical evidence for the fact that Jerusalem was the capital of Israel. Protože je to mimo biblický důkaz toho, že Jeruzalém byl hlavním městem Izraele. And hopefully if any of the people at UNESCO are literate, they can read this and know there is evidence for Jerusalem having been the capital of Israel. A jestliže lidé v UNESCO jsou gramotní, tak si můžou přečíst, že Jeruzalém v té době existoval a že to bylo hlavní město Izraele. After their recent highly politicized statement about Jerusalem and its connection to Israel. A poté, co vlastně v nedávné době z UNESCO vzešlo nějaké politické prohlášení ohledně Izraele a Jeruzalému. Another very recent discovery. Nějaký nález z poslední doby. Takes us to Tel Lachish. Nás přivádí k Tel Lachish. What do we find there? A co tam nalézáme? We look at the excavation area. Takže vidíme to místo, kde probíhají vykopávky. We find, next slide please, the toilet. Je tam WC. Why is the toilet significant? Proč je to důležité? Well, this 2,700-year-old toilet is important because it was found on the remains of idols that had been broken down. On the remains of the idols. Yes, where an idol temple had been. Takže je to důležité z toho důvodu, že toto WC bylo nalezeno na pozůstacích chrámu, kde byly modly, který byl zbořen. Why is this very recent discovery interesting for our lecture? A proč je vlastně tento objev pro nás důležitý, pro naši přednášku? Two Bible pictures, passages. Dvě pasáže z písma. The first one indicating that when Jehu broke down the idols, he made the room into a toilet. Aha, první z těch veršů ukazuje na to, že když Jehu nechal zbourat posvátný Bálův pilíř a nechal zbořit Bálův dům, tak ho proměnil na latrínu. Now this particular discovery we're talking about is from the place and the days of Hezekiah. A tento konkrétní nález, o kterém mluvím, tak pochází z doby a z míst, kde vládl Hezekiáš. We also see from the second text that Hezekiah was busy breaking down these places of idol worship. A z dalšího textu, 2. královská 18:4, rovněž vidíme, že Hiskiáš nechal vlastně ničit tyto modly a nechal ničit modly. And according to Sa'ar Ganor of the Israeli Antiquity Authority. What is his name? Sa'ar Ganor. Takže podle nějakého pána Sa'ar Ganor, který má na starosti oddělení těch starožitností. This was a pattern of building a toilet over where false worship had been. Takže to byl vzor, že oni vlastně ty místa modloslužeb nechali zbourat a proměnili na latríny. Why? Proč? What better way to desecrate what had been a holy area than to turn it into a toilet? Takže tímhle způsobem vlastně znesvěcovali to, co bylo uctíváno, ty modly, které byly uctívány. You make it much less likely that somebody coming back again would try to turn it into a place of worship. A tím vlastně pádem byla daleko menší jako pravděpodobnost, že by se to někdo snažil tohle místo opět změnit na místo uctívání modelu. So again, you have I wanted to end with a couple of very recent and very current discoveries. Takže já jsem chtěl zakončit několika
nejnovějšími nálezy. Continuing with my premise for the lecture, that archaeology and the Bible work very well together. A na potvrzení té premisy, kterou jsem tady učinil, že archeologie a Bible jdou dohromady, že do sebe zapadají. You've been very kind and patient. I thank you for that. Vy jste velice laskaví a teprve poslouchali, co jsem říkal, děkuji za to. Now we may have some opportunity for discussion. Tak a teď máme příležitost pro diskusi, jestli máte nějaké otázky, tak pro otázky. Já jsem slyšel, že ta takzvaná Davidova hvězda, co má dneska Izrael jako ve znaku, takže vlastně za doby Davidovy vůbec neexistovala jako ještě. God has a question. He has heard that the David star that Israel has in their flag or as their sign, that in the time of David it was not used. I think that's probably right, that it wasn't already used by then, but I would want to look back at that before I tried to give a definitive answer. Pravděpodobně v té době nebyla ještě používána, ale musel bych se na to podívat, než bych dal nějakou definitivní odpověď na to. I'm going to get a little bit political here. I'm not going to take sides and the politicizing of this, but I want to make a statement about it. Aha, a nechci teďka dělat tady žádná politická prohlášení a stavit se na stranu jednu nebo druhou, ale chtěl bych něco říct. Often politics get involved in history and archaeology. Často politika zasahuje do historie a do archeologie. It's unfortunate. Je to na neštěstí teda. But a lot of work has been done to try to use history and archaeology for the political purpose of disassociating Israel from what the Bible shows to be the land of Israel. Takže hodně politického úsilí bylo naloženo na to, aby Izrael byl nějakým způsobem odseknut od země, aby basically cut them off from the land. And what did you say the last thing? I don't remember. Okay. But to disassociate them as much as possible from some historical connection to the land. V podstatě hodně politického úsilí bylo vynaloženo na to, aby nějakým způsobem bylo prokázáno, že Izraelci nemají historický vztah k zemi. Já ještě bych jenom na to trošku navázal, že v jednom televizním pořadu dávali, že právě, že měla vzniknout konkrétně zrovna tady v Praze, že měla být vyšita na nějaký židovský prapor a že to bylo někdy v 19. století, jo, že měli vytvořit teprve. Karel says that he watched some program on TV and they said that this David Star first time appeared on some flag which was it was sewn to some flag in Prague in 19th century. Byla to židovská komunita tady v Praze. Some Jewish community did it. Well, I mean, I don't. The Star of David's origins are not that recent, but I don't know if they go back. Ty původy, ty Davidovy hvězdy nejdou až tak daleko, ale zase není jistý jako kde jsou, kdy začala teda. Let me go a little bit further with that. You have on your satellite, your cable systems here, you have channels like the History Channel, the Discovery Channel, all of these channels. V televizi možná sledujete Discovery nebo History Channel a tak dále. They face a very special challenge. A oni vlastně čelí velice zvláštní výzvě. They want to put stuff on that's accurate. Oni chtějí vysílat to, co je přesné. They need to put stuff on that will be exciting and scandalous and attract people watching their channel. Ale také tam potřebují dát něco, co bude vzrušujícího a skandálního a co přitáhne pozornost lidí. Some of the stuff they put on is very good. Něco z toho, co oni vysílají, je docela dobré. And some of the stuff they put on is garbage. Ale něco z toho, co vysílají, tak to nemá žádnou hodnotu teda. So we can't
think, well, I saw this on the Discovery Channel, it must be true, or I saw this on the History Channel, it must be true. Takže nemůžeme jako si myslet, že když něco dávají na Discovery programu nebo na History programu, takže je to všechno správně. We still have to check it, we have to double check it and verify it. Pořád prostě to musíme si ověřovat jako v jiných zdrojích. It's unfortunate. I wish it wasn't that way, but that's how it is. Na neštěstí tak a přál bych se, aby to bylo jinak, ale tak to je. Pokud byste neměli třeba dotaz k téhle přednášce, tak jestli byste měli nějaký jiný dotaz, který se týká Bible, víry. Ještě bych měl možná jeden dotaz také na datování, na stáří vlastně historie podle Bible, jako jo, jestli teda se dá nějak ne přesně, ale přibližně určit, jako třeba kdy byla potopa, kdy... Kind of question regarding dating, if it's possible to determine with what preciseness dating of the events which are recorded in the Bible, like flood. That varies dramatically from one kind of event to another and one kind of evidence to another. To se jako dost dramaticky liší v závislosti na konkrétní události a v závislosti did you say on the artifact or the kind of dating. A liší se to také podle druhu datování. For the sake of honesty, we have to try to be consistent about it. Sometimes we're not. I'll illustrate what I'm talking about. Člověk vlastně musí k tomu zaujmout nějaký poctivý přístup, dělat to konzistentně, jo, že nemůže si vybrat, co se mu hodí tady a to, co se mu hodí zase někde jinde. I'll give you a concrete example. Dám konkrétní příklad. I know people who trust the Bible completely. Já znám lidi, kteří úplně věří Bibli. Who are perfectly happy to use carbon-14 dating when it comes to a date for the siege of Jericho that fits the Bible. Kteří nemají žádný problém s datováním podle uhlíku 14, karbon 14, když jde třeba o takovou věc, jako kdy zaniklo Jericho, jo, kdy proběhlo obležení a zničení města Jericha. But when they use the same process on a lower level in Jericho and they find the city from 10,000 BC there. Ale když použijí stejnou metodu na ty starší úrovně, jo, ty ztráty, tak vlastně podle toho datování tam vychází starší města, která spadají do období 10 000 před Kristem. They don't want there to have been a city in Jericho already by this time. They don't want there to have been a city of Jericho that long ago. Takže oni se nepřejí, aby město Jericho existovalo až tak dlouho zase, jo. So suddenly the same kind of dating method is no good. Takže najednou jim stejný druh datování nevyhovuje. So we need to try to be fair and consistent about. Takže třeba být jako fair a konzistentní v tomhle ohledu. Máte někdo ještě nějaký další dotaz, co se chcete zeptat? Takže takhle ta doba, kterou popisuje Bible, tak podle něho teda ve skutečnosti trvala jak dlouho? A myslíte jako od začátku Bible nebo od kdy? No v podstatě, tak to nejsem schopný přesně, já nevím, teď to jako trošku zamotám, jo, prostě člověk se setkává s názory, který prostě ty strašně dlouhý časový úseky, které jsou v těch vědeckých knihách, se snaží nějak zreálnit ve světle Bible prostě a převíst to do nějakých úrovní pouze několika tisíc let nebo maximálně několika desítek tisíc let. A jak on to teda vlastně vidí, prostě to je taková všeobecná otázka, sformulujte to nějak podle svýho, já to nedokážu přesně tu otázku pokusím. Takže the question, a person is confronted with the scientific
dating of the earth and so on. And someone who believes the Bible is trying to make those figure reals instead of millions, to put them in the thousands or 10,000s. What is your approach to it? My approach is a little different, and I don't know that, but my approach may disagree with everybody in the room tonight. Takže můj přístup k tomu trošku jiný a nevím, jestli s ním budete souhlasit. I don't believe the Old Testament tries to put a date on the age of the earth. A já nevěřím tomu, že by starý zákon nějakým způsobem datoval stáří země. I believe everything in the Bible is true. Věřím, že všechno, co je v Biblii, je pravda. But there are some parts of it I'm not sure how I should understand. Ale jsou tam některé části, o kterých nejsem si jist, jak bych jim měl porozumět. Let me try to illustrate this, particularly as it relates to the creation. Takže to by to nějakým způsobem ilustroval na příkladu, který se týká stvoření. I love the city of Vienna. Já miluji město Vídeň. I've probably been there 100 times. Asi jsem tam byl už 100krát. It's a wonderful city. Je to nádherné město. Do you believe me? Věříte mi? I hope so. The people who know me well believe me. Doufám, že ano. Ti lidé, kteří mě dobře znají, mi věří. But here's my question. A tady je otázka. Did I mean I had been to Vienna literally 100 times? A znamená to, že jsem byl doslova ve Vídni 100krát? Doslova 100krát? Or was I using a metaphor that meant I've been there a lot of times? Nebo jsem prostě použil metaforu, která znamená, že jsem tam byl hodněkrát. One of you might say, well, he lived for a lot of years near Vienna. I think he probably literally went there 100 times. Třeba někdo z vás může říct, tak on bydlel po dlouhou dobu nedaleko od Vídně, tak asi tam skutečně 100krát byl. The other one may think, no, that's a common metaphor, that's a common symbol. I think he meant it symbolically. A někdo se může říct, že to je prostě metafora, že to asi myslel symbolicky. Well, both of you believe me with the same strength of confidence. Oba mi věří stejnou důvěrou. You're just not sure whether it should be taken literally or metaphorically. Akorát si nejsou jistí, jestli to mají brát doslova anebo metaforicky. There are just some things about the creation account. I believe it. I'm just not sure whether I should take it literally or whether I should take it metaphorically. Aha. Takže jsou tam některé ty události, které se týkají stvoření, u kterých si nejsem jist, jestli bych je měl brát doslovně nebo metaforicky. I don't have a view. I have no idea how old the earth is. Aha, já na to nemám názor, nejsem si jist, jak je stará země. And I don't have in my mind, I don't have a problem reconciling that with believing the Bible, what the Bible says. A nemám problém to dát do souladu, nebo do souladu s tím, co říká Bible.